Hned na úvod bych vám rád představil nového žáka. Jmenuje se David Svoboda. Borci, David je nová posila našeho týmu. Vemte ho mezi sebe. Nevíš, že puky sbírá vždycky nováče? I když se zvedám, no začínám myslet si, že na to nemám. A nevím, kdo by vzpomněl si, pocit, že nedám to pocit skoro jak na konci. Vůle mě hledá a drží, ale nemám dost sil. Skoro, že nás nedali do stejné třídy, co? A jak to děláš s tou tvojí kočandou, co? A vy dva spolu jako pícháte, jo? Tyhle dva? Spolu píchej leda tak inzulín. Každý tě poučuje a každý chce prestiž. Každý tě podceňuje a posílá hned pryč. Všichni se tváří tak, jako by byly bez chyb. Hodně vlkům, vrátím se jako vůdce snačky. Viděl jsi čo, kovuje Pořko? Ty víš, kdo to robí? Musíme to vyřešit jako chlapi. Svoje průsery si řešíme sami. Bez fotříku a maminek. Prosím tě, jestli mi chceš nějak pomoct, tak to nech bejt. My jsme kdo? Vlci! Řekni jim, že na vrcholu budu klidně stát sám. Řekni jim, že s nima nechci svoje časy ztrácet. Řekni jim, že se mi klidně všichni můžou smát. Já ale moc brzo ještě na to v půli cesty vzdát se. Let's go, boys! Řekni jim,